V tomto videu se podíváme na termochemii. Vysvětlíme si, co jsou exotermní a endotermní reakce, ukážeme si aktivovaný komplex, který nikdo nikdy neviděl, a řekneme si něco k termochemickému právu. Termochemie je ta část chemie, která se zabývá tepelným zabarvením reakcí, tedy tím, jak si reakce s okolím vyměňují teplo, takzvané reakční teplo. Třeba když nalijete kyselinu do vody, bude se kádinka zahřívat. Kdybyste si náhodou nepamatovali, jestli lijeme kyselinu do vody, nebo naopak, stačí si zapamatovat Q. KV, nejdřív kyselina, pak voda. Tohle mě zachránilo od spousty poleptání. A navíc je Q také fyzikální značka tepla. To je náhoda. Ale zpátky k zahřívání. Pokud se něco zahřívá, teplo se uvolňuje ven. Takovýmto reakcím říkáme exotermické. Exo jako ven a termo jako teplo. Pokud budeme naopak sypat do vody sůl, směs se malinko ochladí. Tenhle pokus si konec konců můžete zkusit i doma s teploměrem. Ochlazení znamená, že si reakce bere teplo z okolí. Dodáváme-li teplo do reakce, řekneme o ní, že je endotermická. Energii reakce v čase zobrazujeme takzvanou reakční koordinátou. Jedná se o křivku v grafu, kde na ose y je energie, a osa x zobrazuje časový průběh reakce. Do grafu si vyznačíme energii reaktantů a produktů. Vidíme, že produkty mají menší energii než reaktanty. Energie se musela uvolnit, takže se jedná o exotermickou reakci. Chemické reakce ale obvykle neběží přímo z reaktantů na produkty. Je potřeba je pošoupnout dodáním určitého množství energie, které říkáme aktivační energie. A rozdíl energií reaktantů a produktů označujeme jako změnu entalpie. Entalpie je veličina, která popisuje množství tepelné energie v dané látce a označujeme ji velkým H. Má jednotku kilojouly na mol. Entalpie je stavová veličina. To znamená, že popisuje momentální stav soustavy a při jeho změně je jí úplně jedno, kudy jsme šli, a zajímá ji jenom, odkud kam jsme došli. Jo, a tenhle trojúhelníček je velké řecké písmeno delta a znamená změnu. Delta H je tedy změna entalpie. Podle hodnoty entalpie rozdělujeme reakce na exotermní a endotermní. Pokud jsou produkty níž než výchozí látky, došlo k uvolnění energie a změna entalpie tedy bude mít zápornou hodnotu. Proč zápornou? Protože na ose energie se posunujeme dolů, takže se hodnota energie snižuje. Proto záporná změna entalpie. Reakce, při kterých se uvolňuje energie a entalpie má zápornou hodnotu, nazýváme exotermické. Pokud jsou produkty výš než výchozí látky, posunujeme se na ose energie nahoru, k vyšším číslům, a změna entalpie bude mít kladnou hodnotu. Těmto reakcím, kladná změna entalpie a produkty s větší energií než výchozí látky, říkáme endotermní. Oběma reakcím, nezávisle na tom, jestli jsou endotermní nebo exotermní, musíme dodat aktivační energii, aby se rozběhly. Ale co je tady nahoře? Tam najdeme takzvaný aktivovaný komplex. Ukážeme si ho na příkladu. Podívejme se na slučovací reakci vodíku s chlórem, při které vzniká chlorovodík. Tato reakce je exotermická a začínáme s dvouatomovou molekulou vodíku a dvouatomovou molekulou chlóru. Našimi produkty jsou dvě molekuly chlorovodíku. Co je tedy tady nahoře? Bylo experimentálně zjištěno, že energie aktivovaného komplexu je nižší, než kdyby došlo k úplnému rozkladu výchozích látek na atomy, které by poté byly poskládány zpět. Aktivovaný komplex je energeticky nejbohatší uspořádání v průběhu reakce, ve kterém původní vazby částečně zanikly a nové vazby se teprve částečně vytvořily. A přestože víme, že aktivovaný komplex existuje, nedokážeme ho nikdy izolovat. Podíváme se teď na dva zákony termodynamiky. První termodynamický zákon se nazývá také Laplace-Lavoisierův podle dvou vědců, kteří ho formulovali, a říká, že hodnota reakčního tepla přímé i zpětné reakce je až na znaménko stejná. Zase si ukážeme příklad. Tentokrát slučování vodíku a kyslíku na vodu. Reakce s kyslíkem nazýváme hoření a jsou typicky exotermické. Tahle konkrétní reakce má změnu entalpie
minus 457 kJ na mol. Můžeme si zase nakreslit reakční koordinátu a vyznačíme do grafu změnu entalpie. Podle prvního termodynamického zákona musí mít opačná reakce, tedy rozklad vody na prvky, změnu entalpie stejnou, jen s opačným znaménkem, tedy plus 457 kJ na mol, a bude to endotermická reakce. Z vody se stane kyslík a vodík. Absolutní hodnota změny entalpie je ale v obou případech stejná. Druhý termodynamický zákon, kterému se také říká Hessův, praví, že reakční teplo není ovlivněno cestou reakce, ale záleží jen na výchozích látkách a produktech. Že vůbec nezáleží na meziproduktech reakce. Podívejme se na spalování uhlíku. Spálením uhlíku vzniká oxid uhličitý. Opět je to hoření, takže exotermická reakce. Nedokonalým spalováním uhlíku, tedy hořením při nedostatku kyslíku, ale vzniká oxid uhelnatý, který se nicméně může následně opět slučovat s kyslíkem a dá vzniknout oxidu uhličitému. Taková reakce tedy probíhá přes meziprodukt ve formě oxidu uhelnatého. Aktivační energie a samozřejmě změny entalpie každé jednotlivé reakce se budou lišit, ale celková změna entalpie ze stejných výchozích látek na stejné produkty musí mít podle Hessova zákona stejnou hodnotu. Změna entalpie celkové reakce je tedy součtem entalpií dílčích reakcí, které vedou k produktu. To je důležité například při využívání katalyzátorů. Katalyzátory interagují s výchozími látkami za vzniku meziproduktu. Tím snižují aktivační energii potřebnou k tomu, aby reakce proběhla, ale na samotnou změnu entalpie nemají vliv. Aktivační energie každé z dílčích reakcí jsou nižší než aktivační energie reakce bez využití katalyzátoru, ale výsledná změna entalpie mezi výchozími látkami a produkty je stejná. Z termodynamických zákonů se také dá vypočítat spoustu věcí, takže mi určitě dejte vědět do komentářů, pokud byste chtěli řešení příkladů například slučovacích nebo spalných tepel. Tak zatím!